Knights of Honor welcomes you, sire. Čau, já jsem Buček a vítejte u mého prvního promo videa na hru Knights of Honor 2, nebo jak my rádi v Česku říkáme, Knights of Honor. Nemusíte se bát, nejde o žádnou Google češtinu nebo něco podobného, ale o češtinu, na které pracovaly naše české ručičky. Ještě teda dopisujeme nějaké háčky, čárky, ale nebojte se, čeština bude brzy a zdarma. Pokud by se vám čeština líbila, můžete dát dole odběr, like, nebo nás můžete podpořit finančně. Odkaz najdete dole níže v popisku videa a na stránkách překladyher.eu. No, nebudem to dál okecávat a ukážeme si to. Jak vidíte, máme tady přeložené menu. Já vím, jsme prostě dobrý. No, budeme raději pokračovat, dáme nová kampaň a jelikož jsme hrdí Češi, tak samozřejmě si dáme Bohemians. Nastavení tady můžeme si nastavit třeba 1110 rok, obtížnost si necháme normální, no, asi to takhle necháme a dáme start. Tak, jsme ve hře, tady máme tady nějaké dvě osady, kampaň zahájena, vidíte, že je to pěkně přeložený, tohle hrozby války, královská rodina a tradice, si myslím, že je paráda, nějaký rodokmen, teda princezna, tohle, The Kingdom Advantages, věk války, a jestli můžeme vidět nějaké výhody do království. Všechno pěkně přeložené. A všechno, co potřebujete. No, můžeme se podívat třeba na budovy. Máme budovy, postavíme se nějaké budovy. Máme tady třeba kasárny. Tak si postavíme kasárny v Praze. Máme postavit. A už se nám to staví. Může zatím něco udělat třeba i v Brně, tam by byl třeba nějaký kostel nebo něco takového, to se mi tam líbil. Zjišťuje nějaké vědomosti, jo, tady na co potřebujeme vědomosti nebo knihy. Tady nějaké náboženství, to nám taky asi kostel bude zvyšovat, ano, plus jedna. Díky tomu budeme moc rozvíjet i na nějaké vyšší týry, školy, knihovny. Siročinec, koce výroba inkoustu, tak dále. A dáme postavit kostel. Tak, sem to staví, trošku si to zrychlíme. A můžeme se najmout nějakého generála teoreticky, ale nemůžem, protože nám to stojí 200 a my máme 137. 170, naskakuje to docela rychle. A new building has been finished, sire. A máme postavený kasárny. Ale můžeme jenom sedláky. Jo, my nemáme dostatečnou kapacitu na výrobu jednotek. No, nevadí. A jak si najmu třeba nějakého toho maršála. Jsem si maršála, nemám asi, kdyby se nás spavnu v Praze. My are waiting. A máme maršála. If you insist. For the crown! We'll arrive soon. Army's moving. If you insist. No, co víc vám ukázat? Tady vidíte, že to je všechno pěkně v češtině. Tady zlato, další věci. No. Já si myslím, že za mě dobrý, no. Takže pokud by se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a můžete nás podpořit. A jak nás podpořit, zjistíte na stránkách překladyher.eu. Odkaz najdete dole v popisku. Takže já se pro dnešek s váma loučím. Díky za shlédnutí videa. A zase někdy příště. Ahoj.